Ahoj, já si tam umyl roše vida a v tomhle videu budeme vyrábět hliněné formikárium. A co to vlastně je hliněné formikárium? Hliněné formikárium je to, že máte prostě hliněné formikárium. Je to odlišné od žitového formikária a takových těch dále, ve kterých mravenci nemůžou kopat, ale v tom hliněném můžou kopat a taky se tam celkem drží vlhkost. Což může být někde nekontrolovatelné kvůli plísním, ale když tam máte dobrou ventilaci, tak vám tam žádná plíseň neproste. No nic, co na to budeme potřebovat? Budeme na to potřebovat nějaký takovýhle takovou plastovou nádobu. Dá se koupit v drogerii na různé mastičky a tak dále. Já tady zrovna mám výkon mojí kolony lasu z Niger, ale to zatím nebudeme řešit. A do toho si nejlépe vyvrtejte dírku, do které se vleze vinylová trubička. Abyste vlastně to mohli propojit. No a Devíka si to tak udělejte nějaké dírky, protože potřebujete mít dobrou ventilaci, aby tam mravenci neměli žádnou plíseň. No nic. Je to jedno z nejlepších formikárií a taky vlastně se to hodí k druhům jako Myrmica rubra a nebo nějakým jiným druhům, které mají vlhkost. No a jak to uděláme? Je to velmi jednoduché. Jak jsem říkal, je to nejjednodušší formikárium, které může být. A také nejlepší, když to máte připojené k nějakému výběhu už. No a co první udělám, je, že si nasypu to hlínu. Já tady používám hlínu i se dřevem, ale to není úplně potřeba. Jo, tolik bude stačit asi. A nenasypávejte to úplně celé. Stačí to, když máte talent, tak dole tu hlínu jenom. A pošlo jenom dole. Protože vlastně můžete to mít i úplně vrchovaté, ale to se vám tam zvýší ta šance, že tam budete mít plísně. No ale já tam proto, že vlastně, když to potom zadělám, samozřejmě zavlažím a zadělám to takhle nějakou látkou třeba, aby tam ravenci měli tmu, tak to budou mít takové formikárium, že tam ani nemusí moc hrabat, ale můžou si to uspůsobit, jak chtějí. A vlastně, čím je zavlažuju, je, že vlastně mám malý rozprašovač, který mi nefunguje. Má to málo vody. Stačí to zavlažit jenom trošku. Samozřejmě, když máte nějaký vlhkost milující druh, tak samozřejmě zavlažujte více. No a jak by to vypadalo, jak by to vypadalo ve finálním produktu? Ve finále by to vypadalo nějak takhle. A samozřejmě by to bylo přikryté ještě nějakou látku nebo něčím, ale tam v tom není světlo. A taky vlastně je dobré, když máte takovéhle menší formikária, takového typu, takže si tam uděláte dírku, do které se vleze jehla, abyste tam mohli trošičku dát vlhkost. I když tenhle jsem setup celkem drží vlhkost, když ho máte takhle perfektně zadělaný. No a ještě tady ke konci videa máme jednu takovou mini soutěž, která bude asi tak jednou, dvakrát do měsíce, ještě nevím. A dělám to jenom pro jednomu člověku, který se mě zeptal, jestli by se mi jeho jméno nemohl říct ve videu. Já jsem mu odepsal, že jedině kdyby někdo se odpověděl na nějakou otázku. A podmínky jsou takové, že vlastně normálně se odpovíte pro moje video do komentářů na nějakou otázku. A ten, co to bude mít nejrychleji a nejpřesnější nebo úplně správnou a rychlou, tak vlastně zmíním jeho jméno v příštím videu. No. A otázka pro dnešní video je taková, že co to je polygynní druh?
Je to celkem taková lehká otázka, takže by to většina z vás mohla vědět. No nic, já bych se s vámi pro toto video rozloučil a uvidíme se příště. Ahoj!